Ahoj. Máme ze zálohy 157 devátou. No. Bych klidně pokračoval domů. Tak bohužel, oni jsou to jiného názoru. Jo, uťák tady není, když byl volný, 74-38 dneska máme. Moje auto stálo parkovaný vedle tohohle, já nevím, proč nám to nedal, a proč mě to nedal. Parťák to měl ráno na 113. Nevím, nemá cenu řešit. No. Tak. 74-38, no. Ale špatný to auto není. Špatný to není, nebudeme tady o tom nějak polemizovat. No, samozřejmě, že by bylo lepší, kdybych měl svoje. Ale co, no. No, 74-38. No. Ach, já už chci domů, už mě to nebaví. Zítra jdu naštěstí na svoje, se svým autem doufám. Přetěším. No. Jsem ještě dneska na Lux, včera jsem měl auto na Lux, dneska ho mám znovu, ale skvělý. Jsem tady napsal nějaký ty závady, měli chutí co dělat. No. A je to, těším se domů. Volební zádička. No, takže se mějte fanfárově, to je fakt jenom takovýhle kraťounký video. Bych taky natočil na video nic jiného než fot našeho mazlika. No, jako třeba natočit kolem jedoucí tramvaj. Jo, tak tohle je tramvaj. No, tak. Tak to stačila. Všechny konce dali sem, já nevím, kdo tohle to vymýšlel. Se na Pražskou čtvrť, kde, teda Pražskou čtvrť, já už melu Čechovou čtvrť, tady kde nic není, tak vám tady dají úplně všechny konce. No. Tam se podívejte, no. 22, 23, 21, 21, 24, všechno na Pražský čtvrti. Kačerov, ten je průjezdný. No. Tam, kde si můžete jí nakoupit nebo něco pro sváčů, tohle, tak ne. Proč taky, že jo? No jo. To ani nezaostřuje. No. Tady se mějte fanfárově a pak si zase musím někdy natočit. Tak, ahoj.